Dámy a pánové, dobrý večer. Za chvíli se společně podíváme na video, které ukazuje úžasný brzkní intelekt jedné OF slečny, která je mimochodem diskjokejka, skvělá kritička salátů a velmi pěkná žena. Pojďme se na to spolu podívat. Předem vás upozorňuji, že než se do toho pustíme, já za nic nemůžu. Všechno je vina mého chatu. První žena, se kterou jsem kdy něco měla, fakt měla tu rozmixovanou, fakt jak salát. Takže... Skvělé. Hned ze startu se dozvídáme, že nejspíš bude o nějaký gurmánský zážitek. Jsem jí to řekla, že její je jak rozmixovaný salát. S nějakým dressingem to šlo nebo úplně naholo? Guys, to bylo úplně všude. Jaký typ mužů tě přitahuje? Milionáři, pracháči... Nejlepší možná vlastnost u muže jsou peníze, souhlasím, podepisuju. Já osobně sám tímhletím extrémním charizmatem tučné peněženky netrpím, ale myslím si, že tak by to mělo být. Jaký je můj body count? Tak co se týče mého body countu, tak... Ahoj. I tak to bylo málo. Ahoj, vítám tě u svého úplně prvního kecacího videa tady na YouTube. Mé jméno je Veronika Fox. Ahoj Verunko, neskutečně mě těší, že se s tebou vidím takhle offline, víceméně i online. Dneska vám odpovím na 10 nejčastějších otázek, na které se mě ptáte, ať už na streamech, anebo v DMs. Tak pojďme na to. Baví mě tvé příběhy na Twitteru, vidí, co o nich píšeš. Intelektuál, slovák nebo právník, že ty své zážitky s nimi takhle zvětšňuješ. Někteří o tom ví, někteří o tom neví, ti, co ví, tak mě sledují. Wow, tak briskní logika. Absolutně bych nečekal, že... Někteří ví a někteří neví. To je zjištění, které by se, dámy a pánové, stoprocentně mělo zapsat do análů ve všech časozběrných knihách. Nicméně není to tak úplně sranda, jak jsem zjistila, protože vlastně asi před více než půl rokem jsem randila s jedním klukem, o kterém se na tom Twitteru taky by the way psala. Nicméně... Neskutečně cením tu češtinu, kombinovanou s angličtinou, vynikající a neskutečný dialekt, opravdu je jak rodilá mluvčí. Mě sledoval už mnohem delší dobu, asi nějakých 5 let. Skvělý voajer, který si ale vrznul, takže win-win. Zhruba cca, plus minus. No a vyšlo to vlastně do fáze, kdy jsme spolu byli venku. A frajer mi citoval můj Twitter. Já na něj. Ho, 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 ho. Hej, proč citovat Shakespearea? K čemu se zaměřit na takový hluchý neřády, jako byl Beethoven nebo Smetana, když můžu samotné autorce projevit její vlastní slova? Cením, palec nahoru, pro chlapce minimálně zlatýho bludišťáka. Nečteš nahoru můj Twitter? On... A holka si toho všimla, což znamená, že ví, co píše. Neskutečný, neuvěřitelný. Já tohle to vidím minimálně na studium na MIT. Úplně, no jako musím si přiznat, že jo, a já úplně, Hej, úplně, wow, taky bych chtěl takhle sbírat body u žen. Já tam cítím ten vibe, je to pro mě neskutečně pozitivní, jako to vnímám fakt dobře. Dobrá. Takže i tady tohle se mi stává, pak jsem vlastně se scházela s Devilboyem, který mě taky sledoval. Devilboy, další voajer, paráda, já si myslím, že už jako ta jeho přezdívka bude značit další briskní intelekt v řadě velmi úspěšných mladých mužů s milionovým účtem, což je ta nejlepší charakterová vlastnost, jak jsme zjistili před chvilkou, ale to je spoiler. ...více než 5 let, takže to mě taky znal úplně extrémním způsobem. Takže vlastně ve finále, co já se potkávám s klukama, tak zjišťuju, že většina z nich už mě nějaký čas sleduje. Teďkom se scházím s dalším klukem, který dokonce má přehled úplně o celém mém životě. Wow, to mě úplně odpálilo. Já nevím, ale já si myslím, že to je ta nejlepší cesta k dlouhodobému vztahu. Chlapec tě má nastudovanou a ty prostě už víš, že cokoliv uděláš, tak chlapec je s tím za OK. Dobrá taktika. Taky předpokládám miliony na účtu.
Ono takhle sdílet ty zážitky na tom Twitteru je celkem funny, protože ti typci si pak myslí, že mě dostanou přes ten... Hele, ale jako já už teďkom se fakt řežu. Jako úplně, přijde mi to taky hrozně vtipný. Líbí se mi ta kombinace neuvěřitelně jemných mechanik a struktur dlouho zavedených způsobů dělání těch funny situací. Už teď mám pocit, že jsem minimálně díky smíchu o 5 let mladší. Ono to nevypadá. Já se nesměju navenek, ale uvnitř. Tam je to spousta smíchu, tam se smíchy válím po podlaze. Nicméně, i ty přesto, že jsem 50%, tak já prostě nejsem typ člověka, který by se zrovna teď chtěl zamilovat do někoho. A hlavně, kdybych už se chtěla zamilovat, tak to opravdu musím feelovat. Co? Přes účet. Miliony. To tam musí být, ano, já to chápu, musíš tam mít ten feeling, jako musíš tam shareovat tu vazbu, jinak je to úplně v pasti. Ta holka je neuvěřitelně chytrá, ta vypočítavost, ta cesta k tomu, jak být úplně happy a jak být nejvíc funny a nejvíc clever je opravdu jako na nečekaném levelu. Já mám sám problém to pochopit a to jsem taky studoval na MIT. Což momentálně teď vůbec jako si nedokážu představit, že bych měla jít znovu do nějakého vztahu. Navštívila jsem někdy swingers, tak musím se přiznat, že swingers jsem doposud zatím nenavštívila. To se docela divím, protože swing je úžasný tanec a swing kluby jako podle mě to musí být neskutečná zábava ve víc lidech si takhle jít zatancovat. Nicméně plánuji to. Určitě bych se v budoucnu chtěla zúčastnit nějaké soukromé privátní swingers na nějaké vile, kde by opravdu... Tak asi jako, hele, mít celý taneční parket jenom pro sebe a pár přátel. Ale pozor, ať někdo neuklouzne. Opravdu jako bylo všechno na úrovni, luxusní, čisté. Jak jinak, kdo by chtěl tančit v chlívku? To by byl absolutní nesmysl a zhůvěřilost. Velmi estetické, ale to se plánuji podívat do Berghainu, což je jeden z nejznámějších světových klubů, ve kterém se dějou opravdu je. Já byte. Skládat origami mě taky vždycky bavilo. Není lehké se tam dostat, budu si muset sehnat nějaký opravdu divoký, rejvový, sadomasochistický obleček, abych měla vůbec šanci se tam opravdu přes ty security dostat. Protože oni tam... Vysoký ambice, to už jen cením. Obrovský, vysoký ambice. To je věc, která mě neskutečně láká. Wow, já sám začínám mít vnitřní pocit, že téhleté dívce těžko odolám. Tam nepouští lidi, kteří vypadají tak, jako, že jenom si to tam jako chtějí prohlídnout a jít, ale vyloženě tam pouští lidi, kteří si to tam jdou opravdu užít. Chtěla bych tam jít v květnu, tak uvidíme. Třeba se mi to povede. Ale jako DJ jsem už měla tu možnost hrát. Ne, tahle ta dívka je opravdu i hudebně nadaná. Neuvěřitelný. Wow. DJ. Napište Sáře Landry, že může jít do důchodu. Tadyhle Verunka ji v pohodě nahradí. Na takových nějakých privátních swingers akcičkách. A můžu vědět, na co si hrála? Já jenom, že bych chtěl vidět, jak dalece multiinstrumentálně nadaná seš, jestli jenom taháš za smyčec, nebo jestli tam umíš pořádně rozpumpovat i na tympány, a nebo jestli prostě jenom to tam kroutíš s holkama na nějaké té salátové míse. A nejednalo se vyloženě o swingers, byly to opravdu sofistikované jakoby akce na úrovni. Jasně, předpokládám, že jste probrali počasí, antickou literaturu a k tomu třeba římské filozofii. Kdy jsem byla pozvaná jako DJ a třeba přede mnou jakoby se to někdo ve výřivce rozdával, nebo... To je skvělý. To je opravdu neuvěřitelná pracovní náplň, neuvěřitelný záběr. Akorát mám takový trošičku pocit, že se to trošičku, ale jenom malinko točí kolem jedné jediné věci, ale tak OK, no tak... Rozhodně fakt cením ty ambice. Když jsem procházela kolem si dát drink a nebo si dát nějaké občerstvení, tak se stalo, že si to někdo přímo vedle mě rozdával. Takže ano, ty zkušenosti mám, ale nezúčastnila jsem se. Já si myslím, že to je věčná škoda.
Já si myslím, že to je věčná škoda. Tady to zúčastnění, ta participace samotná by mohla být neskutečný nášlech do salátové mísy. Nezúčastnila jsem se, nebyla jsem součástí tady toho, protože mě to nějak jako ani nelákalo. Ale... Já to vidím jako zklamání. Ne, ne, jak nelákalo? Dívka takových ambic, ta by neměla řešit, jestli to láká nebo ne, ta by do toho prostě měla jít takzvaně po hlavě. Prostě skočit do toho, udělat šipku, nebát se se trošku zapatlat. Přece jenom žijeme jenom jednou a bez zkušenosti nevíš, jestli tě to baví nebo ne. Chce to vyzkoušet. Musím říct, že to byly opravdu krásní lidé. Hele, ambice by byly, je tam trošku strach. To se zvládne překonat časem. To půjde a potom si myslím, že sice se možná slečně stane, že při běžném styku to bude vypadat, jako když hodíš párek do garáže, ale ambičně bude vysoce naplněná. Ideální velikost. Já si myslím, že to není o velikosti. Ne, skromná dívka. Wow, to je neskutečný. A i s malým kašpárkem zahraješ velký divadlo, přesně tak. Já souhlasím, podepisuju. Já osobně sám, když jdu močit, tak mám tak malé přirození, že si musím kleknout, abych domočil na zem, takže začínám opravdu být velmi žhavý z této dívky. Ale o té dovednosti, co s ním ten muž umí. Potkala jsi někdy chlapce, který umí na svém p***su udělat dračí smyčku? Udělat? A jak s ním? Jo, ale už to nejde rozdělat. Ale to nevadí, přesto všechno mám taky snahu a ambice. Umí čarovat. Tak... Avada Kedavra. Ne, opravdu seriózně. Harry Potter aktuálně zabalil školu čar a kouzel a jde do České republiky. Takže za mě nepotřebuju mít 20 cm péro. Je skromná, já to na ní cením. 20 cm péro je k ničemu, ale 20 megový účet by se šiknul. Klidně mi stačí 15 cm. Není to moc pořád? Ale měla jsem samozřejmě i kluka, který měl menší péro, ale uměl to s ním třeba líp než právě ten kluk. A bylo to plnící nebo na bombičky? S tím větším pérem. A stalo se mi, že jsem vlastně... Zde platí pořekadlo pero mocnější meče. Se potkala s mužem, který se mi líbil, randili jsme spolu. A když jsem dal kalhoty, tak ho měl takovýho plné. To je rybařina, ale správná míra. A zvládl s ním čarovat taktéž? Nebo tam byl malý účet? Nasazení, ano. V plném nasazení, takže jsem byl... Wow, ještě ta gestura Rimr. Dámy a pánové, já bych tady prosadil klidně Rimrosvět a extrémní salutování jen pro velmi významné osoby. Ano. Řekla, že mě bolí hlava. Ten humor a ta neskutečně kvalitní výmluva. Zase vidíme, že se zde potýkáme s neuvěřitelným intelektem. Jsem s ním nic, protože vím, že bych ho ani necítila a... Jako když hodíš párek do garáže... Může být. Já si potrpím na kvalitu, nikoli na kvantitu. Měla jsem v posteli někdy ženu. Měla jsem v posteli ženu, bylo to čistě akademicky, tím, že ráda zkoumám. Já jsem čekal, když se k tomu dostaneme. Nějaký ten postulát, doktorát, akademický výzkum. Já vám, pánové, toto je dneska speciální video pro pány, říkám, že tahle dívka je neskutečný výkvět. Neskutečný zázrak. A myslím si, že ve vztahu s takovou ženou zažijete nejen intelektuální oblažení, ale zároveň s tím nebudete mít pocit, že máte na účtu extrémně moc peněz. A prozkoumávám rozmanitost tohoto světa. Kartografička. Žena každého mužského srdce. Tak jsem zkusila mít také ty se ženou, nicméně mě to nezaujalo vůbec. Asi to bude tím, že vlastně první žena, se kterou jsem kdy něco měla, tak fakt měla tu rozmixovanou. Fakt. Gurmánka. Věřím tomu, že i someliérka. Tak salát, takže jsem jí to řekla, že její tak rozmixovaný salát, guys. Líbí se mi i ten bohatý slovník. Zde není nouze o opakování slov.
Já sám pociťuji zvýšený tep, začínám se mírně potit, mé dlaně vlhnou a myslím si, že toto by byla cesta nejen pro mě, ale pro kohokoliv, kdo nemá půd sebe záchovy. To bylo úplně všude. Takhle jsem se s tím musel prohrabovat, bylo to fakt nechutný prostě. Já tomu věřím. Já tady cítím tu zenovou situaci, to zmatení, kdy čekala, že dostane dva řízky, ne šopský salát. Zklamání, zklamání. Slzu takhle zamačkávám. Jsem zdrcen. Já když se podám na svoji krásnou tak jsem neviděla ženu, která by měla tak pěknou jako já. A ta skromnost, to je neskutečný. To je neskutečný, jak ta holka je přirozeně skromná, ale přitom umí vyzdvihnout své kvality. Květnatým slovníkem. Absolutně bez nějaké potřeby opakovat se. Být repetitivní. Shakespeare tuhle ženu potkat, tak máme minimálně o 15 sonetů míň, ale o 16 malých Shakespeareů navíc. A většinou, když jsem spala s těmi ženami, tak prostě neměli pěknou. Nevím, jestli jsem zrovna neměla štěstí, nebo... To bude smůla, to bude smůla. Jednoznačně smůla, nešťastná karta při výběru, pokaždé si vytáhla černého Petra. Co na to říct? Jestli mám výběr na špatný ženy, nevím, čím to je. Nicméně mě to nebere, protože se mi to fakt nelíbí a není mi to příjemné. Ale... Tak jako ostatně, komu by se líbilo čvachtat se v salátu, být od toho zapráskaný od hlavy až k patě a přitom mět v rozkroku takový skvost pouštní růži? Nějaká provokace se ženou mi nevadí, mě nevadí líbat se ženou, mě nevadí flirtovat se ženou, ale spát s ní, to už mě nebere. Ale zase musím říct, že třeba ve trojce je to super okořenění, protože tím, že tam je i ten muž a je tam ten penis. Spicy. Ano, ano, tady zase myslím, že by došel pochopení třeba Hannibal Lecter. Pokračujeme. Tak mi to třeba nevadí, ale takhle samotně, single, mi to vadí. Já to chápu, já to chápu, tomuhle já rozumím. Být single a vidět hnusnou znamená, že je to někde problém. Ne, že to vadí, ale nejsem by. Ukážeš někdy za DJským pultem prsíčka? jo, jak se říká, never say never, já jsem otevřená všemu. A... Tak... Hele, úžasný příklad, nádherný příklad okořenění muziky, zajisté vybrané, skvělých rytmů a myslím si, že i navazování, provazování hudby a používání nezávislých beatů zpestřené o dvě minimálně tak skvostné broskvičky, jako má Lasturku. To musí být neuvěřitelný zážitek na celý život. Chtěl bych si něčeho takového sám zúčastnit. Dozajista vybraná, podívaná. A určitě, pokud se naskytne příležitost, představuju si to třeba na Ibize. Jachta, milionáři, pracháči. Samá úžasná, intelektuální a hlavně charakterová smetánka. Takhle si taky představuju krásný výlet za mentálním obohacením. Dobře zaplacený hraní. Why not? A ještě bych se nám soupálila, že jo? Takže třeba při takové příležitosti bych ty prsa klidně ukázala, ale třeba tady v nějakém laciném klubu, že bych se měla svlést. A... Tak to doufám, že ne. To by bylo dost pod úroveň. To bych okamžitě vypínal video, kdyby se tohle to stalo. A ukázat prsa? Proč? Proč bych to dělala? Správně. Vůbec. Zná svoji cenu. To je také součást skromnosti. Co vše je vidět na tvém OF? Tak co se týče mého OnlyFans, tak je tam možná vidět úplně všechno tím, že jsem full nude modelka, a tak ukazuji úplně všechno. Obnaží celou svou duši za tvým potěšením. To jsem rád, to jsem rád. Já mám rád děvčata, které jdou přímo na dřeň. Nemažou se s nějakým hraním piškvorku a zjišťováním, jak seš chytrej. Prostě rovnou a jenom buď bohatej, dostaneš všechno. Kdybych byl bohatý, chtěl bych všechno, co už každý měl a viděl? Určitě. Bez diskuze. Je to ověřené, oštemplované zboží se zárukou kvality. Sebe v celé kráse, takže na mém OnlyFans můžete vidět úplně vše. A ještě... Úžasný zážitek.
můžu doporučit. Vizia mi vydá na přání a momentálně teď běží 80% sleva, takže si to nedovíte. Taky... 60 korun měsíčně. Jak to vím, ptáte se? Ne, nejsem jejím členem. Já bohužel nemám ani těch 60 korun měsíčně, ale... Už jsem to slyšel. Z jistých kuloárů se ke mně proslechlo, že tahle ta dívka je jedinečná, ale dostupná všem. Byť nejzajímavější charakterová vlastnost u muže pro ní je velké konto, přesto všechno je dostupná všem. Jaký typ mužů tě přitahuje? Starší, mladší? Guys, můj věkový strop nebo nějaká má věková hranice u muže je 5-6 let nahoru. A co dolů? Nic? Staršího muže určitě nechci. Já si nehledám taťku, já si hledám rovnocenného partnera. Ale no tak, to je zklamání pro spoustu milionářů aktuálně. Aktuálně se nám výběr milionářů očesal na velmi malé číslo. Jaká škoda? Jaké plýtvání možnostmi zisku? Mladšího muže bych určitě neměla, je to z toho důvodu, že já nejsem mamča, nejsem ani chůva. To je rozumné, přebalovat plíny by si chlapec měl zvládnout už sám. Ale faktem je, že na věku nezáleží. Dozajista. Na kontu jo, na věku ne. Ale je zde výjimka. Starší muže ne. Kdyby na to přišlo, tak ano. S účtem přichází lecjaké ty ústupky svým vlastním zásadám. Můžete mít 25-letého kluka a nebo mi dát 30-letého kluka a ten 25-letý může být úspěšnější a mentálně lépe nastavený než ten 30-letý kluk, ano? I s takovými muži jsem se setkala. Já tomu věřím. Já tomu doslova věřím. Nakonec, dívka, která prodává své OF za pár kaček s 80% slevou, je zvyklá na společnost velmi bohatých mužů. Ano, ano, jistě. Jak jinak? 30... Neví vůbec, která by je. Věk není pro mě až takovou prioritou. Pro mě je důležité, aby ten muž byl inteligentní. Jak nečekané. To mě přitahuje. Já jsem sapiosexuál, takže mě přitahuje inteligence, takže je pro mě extrémně důležité, aby byl muž inteligentní. Samozřejmě. Jak jinak? Inteligentní dívka potřebuje inteligentního muže. To je celkem očekávatelné a beru to jako samozřejmost. Nic jiného jsem nečekal, žádné překvapení. A když má brýle, tak to je úplná třešnička na dortě. Nerdík, ten se nikdy nestratí. Nerdíci jsou nejvíc žádaný zboží, říkám to pořád. Akorát nevím, kde jsem nechal svoje brýle. Vteřinku. Já věděl, že se mi ten trade s Borisem Bestií vyplatí. A z toho úplně teču. Já už to úplně cítím normálně. Mám pocit, že mi tady leze minimálně 5 slimáků. No a co se týče nějakých dalších faktorů, tak je pro mě velmi důležité, aby muž cvičil, staral se o sebe. To samozřejmě dělám. Bez diskuze. Cvičím jako nejlepší atlet, cítím se v plné olympijské kondici a myslím si, že skočit 15, 20, 30 metrů do dálky je pro mě ještě menší problém, než pro tebe přečíst jednu jedinou Shakespeareovu knížku. Protože tím ukazuje, že má sám sebe rád a že se sám k sobě chová hezky. Ano, ano, bez diskuze. Péče o sebe. Sebeúdržba, sebeláska, sebekontrola, všechno, co obsahuje sebe. Sebe nebo tebe, ale hlavně sebe, zvládám skvěle. Potřebuji, aby byl disciplinovaný a ambiciozní, vytrvalý a emočně inteligentní. Takže... Jako kdyby mluvila o mně, já se v tom vidím. Hlavně ta emoční inteligence je moje nejsilnější a největší stránka. Dovolím si lehké pousmání, ale jediná smůla v tomhletom případě je, že už jsem ženatý. Ale kdybych nebyl, myslím si, že Romeo a Julie by mohli závidět tomu, co by se v brzké době dělo. Že tohle jsou nějaké faktory u muže pro mě. Takže tak. A co se týče vzhledu, tak se mi momentálně teďkom líbí více muže s vousy, než... Opravdu.
V rámci absolutní možné dokonalosti a souhry myslím, že jsem dneska volil skvěle. Babyface. Tím, že jsem měla partnera, který měl babyface, tak se mi teďko moc líbí kluci, kteří mají pousy. Je to sexy. Jo, souhlasím. Já se taky cítím mega sexy. Já osobně se teďkom aktuálně cítím tak moc sexy, že kdyby to bylo legální, tak sám sebe ojedu. Ale nejde to. Páteř mě omezuje. Je to mužské. Nejčastěji pokládaná otázka, která se vyskytuje ať už v DMs na Instagramu, anebo mi to pokládáte na streamech, je ta, jestli jsem někdy měla za peníze. Já předpokládám, že ano. Kdo se bude namáhat dělat něco zadarmo? Tak směšné. Tak směšná představa, že já sám se teďkom nevázaně směju na celé kolo. Zadarmo. Ani kuře nehrabe. Jaké surprise. Neměla jsem nikdy za peníze. Tak teď u mě docela klesla. Takový energetický výdaj a zadarmo, to si nedovedu představit. Ne, to je vrcholně ponižující. Z toho důvodu, že mě baví se ukazovat virtuálně, ale nedokážu si představit, že bych si měla vzít peníze za to, že bych měla prodat samu sebe. Tak samozřejmě, že ne, neprodáváš samu sebe, to by byla holá hloupost a dneska otrokářství je nezákonné, ale prodáváš svůj výkon, ten artistický výkon s tou vyvoněnou lasturkou, která je nejkrásnější u všech a ze všech. Absolutně v tom nevidím problém. Nějakému blbečkovi třeba. No pardon, ne všichni muži jsou blbečci. Někteří jsou nadprůměrní blbečci, jenom já jsem docela inteligentní výjimka, svědčí o tom intelektuální brýle, maskulinní vous a rozumná mluva. Takže jako totálně nevím, o čem ta holka teďka mluví, tyjo. Zatím ztrácí, teď už ztrácí body, jako já nevím, jestli s ní vůbec dal ztrácet čas, tyjo. A frajer by si teďko myslel, takže teďko jsem si tě zaplatil a ty mi teďko budeš kouřit peru asi moje. Nikoliv očekávám ten artistický a umělecký výkon. Mimochodem, přátelé, víte, že artista je umělec? A umělec zároveň je artista? Pro mě nečekané zjištění v těchto letech. Vůbec. Já bych nesnesla, kdyby se ke mně měl muž chovat nějakým způsobem zle. Já bych plakala. Já to věřím. Já sám zase zatlačím slzu normálně úplně dojetím, protože já si myslím, že tato křehká pouštní růže si zaslouží jen to nejlepší a nejdražší. Tak bych plakala, já tady na tohle to nejsem stavěna a už vůbec ne na to, abych tohle dělala. Takže tohle není pro mě. Jsi single? Jsem single? Samozřejmě, čeká na mě. Já jsem ani nepochyboval, že by měla nějakého trapáka. Je to rok od rozchodu s mým ex a momentálně ani neplánuji se vázat. Nikam nespěchej. Chce to čas se přes všechno přenést. Vyléčit staré jizvy. Tak, aby bylo místo na nové. Věnuju se teďkom sama sobě, pracuju sama na sobě. Mám za sebou docela náročný rok. Asi bych to nazvala nejnáročnějším rokem svého života. I'm just focused on myself right now, so nehledám. Oceňuju multilinguální, minimálně bilinguální, což je jako, ale fakt pecka. Nic, neočekávám nic a nechávám věci plynout. To jsme na tom úplně stejně, ale každopádně já, Vida, do budoucna vím, jak tohle to skončí. Tohle to skončí za chvilku. Uvidíte sami jak. A poslední otázka je hodně subjektivní a nikdy jsem na ní neodpověděla veřejně. Já jsem očekával, že celou dobu budeme dostávat jenom objektivní názory plné intelektu. A komplikovaného vyjadřování v rozkvětlých souvětích, ale teď se dostáváme k subjektivní záležitosti. Zase jako malinko bodíček dolů, subjektivní věci nepatří do takovýchto videosdělení. Do takovýchto videí patří pouze objektivní pravdivá sdělení. A je to, jaký je můj body count. Tak co se týče mého body countu, tak 11. A není to trochu málo? Opět, zase málo?
Jenom 11? Já nevím, jestli bych o tohle toto stál, přece jenom já jsem si vždycky říkal, že bych chtěl ženu, která už bude něco umět. Ne, že ji budu muset zaškolovat a vlastně ji jako vychovávat, toto mě přijde vrcholně trapné. Tak malé číslo 11. Dovolte, abych se od srdce zasmál. Tak neskušená zajíček. A chtěla by muže takových kvalit. 11 je můj body count. No a tohle by bylo pro dnešek vše. Já doufám, že se vám dnešní Q&A líbilo. Verunko, neskutečně. Já jsem absolutně unešený. Já jsem skoro zamilován a myslím si, že s manželkou budeme muset projít krátkou terapii, aby se můj vztah a cit k ní opět plně obnovil. To, co jsem právě zhlédl, byl náhled do hlubokého intelektuálního myšlení someliérky, znalkyně, bilingualistky, muzikantky, všestranně nadané dívky, která rozezná salát od párku, do života neskutečně náročné ženy, která nabízí ve vztahu intelekt a zároveň jej vyžaduje, která nabízí plnohodnotné sebeobytování se pro vzájemné plnohodnotné sebeobytování se. Víc takových dívek. Muži, já vám obecně doporučuji, za těch pár korun ta možnost zisku skrze VOF je pro vás dechberoucí a rozhodně must have a must try. Já se s tímhletím s váma loučím. Svému chatu děkuji za inspiraci ke zhlédnutí tohoto videa a pozdravuju Verunku, velké, buď dobrá a vám všem ostatním přeju úžasné noční můry. Samozřejmě se vším respektem.